Krásný den, sledujete Express Hradce Králové, jsem rád, že se díváte. Na Novém Hradci Králové mají po roce a půl kompletně zrekonstruovanou hlavní ulici. Radnici se podařilo získat souhlas s předčasným užíváním. Díky tomu je ulice průjezdná o 5 měsíců dříve oproti původnímu termínu. Týden před Vánoci dostali Hradečáci předčasný dárek. Nový povrch silnice, nové chodníky, veřejné osvětlení, zastávky městské hromadné dopravy nebo nová zeleň. Tak vypadá opravený úsek mezi Brněnskou a Roudničskou ulicí. Kolaudace proběhne někdy únor, březen příštího roku, až dojde, řeknu, k výsadbě, dosetí trávníků a řeknu domalování některých značek, ale to nebrání předčasnému užívání stavby. Na rekonstrukci hlavní ulice čekal Hradec více než 12 let. Jedná se o největší investiční akci do městských komunikací. Pravda je taky taková, že za těch 12 let se ta ulice postupně změnila, takže oproti původnímu projektu tady byla řada nových vjezdů, domů, propojení a to všechno se muselo za chodu řešit. Vždycky se nám podařilo najít řešení díky vstřícnému přístupu projektanta a dodavatelů stavby. Rekonstrukce této ulice vyšla zhruba na 60 milionů korun. Patrik Andejsek, televize V1. A nakonec se podíváme, jak vypadal rok 2021 přímo pohledem primátora města Hradce Králové Alexandra Hrabálka. Vážení přátelé, jsem velmi rád, že vás můžu na sklonku roku 2021 prostřednictvím televize V1 pozdravit. Tento rok byl pro každého zcela jistě jiný. Pro někoho byl úspěšný, pro někoho byl méně úspěšný a bohužel byl to také rok, během kterého řada z nás ztratila v důsledku epidemiologické situace a onemocnění COVID-19 někoho svého blízkého. Na druhou stranu byl to rok, ve kterém naše město zaznamenalo celou řadu úspěchů. Podařilo se nám podepsat smlouvu se zhotovitelem na dlouho očekávaný fotbalový stadion a vlastně multifunkční arénu. Podepsali jsme smlouvu a již začala stavba krásné, moderní, nebojím se říct, futuristické lávky přes Labe v zóně Aldis. A mohl bych jmenovat spoustu dalších věcí, které se nám podařilo realizovat. Dále se nám podařilo zrekonstruovat ulici Hlavní, což je velmi důležitá, nebojím se říci, dopravní tepna na Novém Hradci Králové. Dali jsme do pořádku a oživili Stříbrný rybník, což je velmi pozitivně kvitováno nejenom Hradečáky, ale hosty z celé naší republiky a také ze zahraničí. Zkrátka považuji tento rok za úspěšný, za velmi úspěšný a budu rád, jestliže i v roce 2022 se nám bude dařit stejně dobře. Přeju vám šťastné vkročení do nového roku, do roku 2022 a doufám, že to bude vkročení šťastné, optimistické a rok 2022 bude nejméně stejně dobrý jako ten rok 2021. K novoročnímu přání se připojuji i já. Užijte si svátky ve zdraví a brzy na viděnou.